Ahoj, čau. Čau. Mistře, jak je? Je to super. A jak to dneska cítíte? Báječný, 100% vyhrajeme. Děkuji. A chlapi, jak to dneska vidíte? Vítám na hrací ploše oba kolektivy. Naše dnešní hosty, družstvo, to je Lomnice, kombinace dresů, rozhodčí. Já jsem tam byl, jo? Jsme na tebe řvali, ale ty jsi to, ty vole. Jo. Já jsem na tom, že táta, ne, ty vole. Jsi tam vzal od tří. To je 100% jeho kanál, je to kluky. Tam taky je kanál. Bylo to lopi. Tak to šlo ještě. Ty říká, já to je dobrý, skoro jako to, druhý porod. A nikam byl pan Kdyby to bylo 4-4, tak se složili. Thank you.
A z toho mají tu hočičku. Jo, aby to se nějak ten starý zpěl. Ty děti fakt? Jo. Balón, Messi, balón. Gol, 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 gol.
Porazila družstvo Rovnice 0 po poločasové 0 v Bratislavě.